Mostu lásky, pomalu pojďte, děti. Že uvidíte v závěru června z Pětušky není jisté, protože svítí hlavně v červenci a v srpnu. Už jistotou je ovšem svatojánská noc, která se v parku Václava Havla koná už řadu let. Ani letošní rok nebyl výjimkou. Populární loutkař Sváťa Horvát pro děti opět nachystal parádní program plný pohádek, víl, kouzel a sladkostí. Na svatojánské noci právě teď proběhla pohádka o šípkové růžence. A jak vidíte, tak děti se rozprchly dělat všelijaké soutěže. Máme tady krásné velikánské loutky pohádkových bytostí a u nich můžou dělat všelijaké, koukám, chůdama děti chodí, střílej lukem, bonbon žrout má v puse bonbonky, lidi, libičky, víly, zkrátka paráda. Pak všechny zvoláme a najdeme konečně ten poklad svatojánský. Svatojánský poklad byl nakonec úspěšně nalezen a malý kousíček si z něj domů mohli odnést všichni děti v parku. Sváťovo dividlo má teď před sebou velmi rušné prázdniny. S pohádkami bude jezdit po celé republice. Komu by se po Sváťovi a jeho loutkách stýskalo, ať se přijde podívat na pohádku třeba v neděli 7. července ve 14 hodin na Větruši v Ústí nad Labem. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.